Ahoj, chtěl bych nechat zahrát písničku od skupiny Jonas Kirkmanovou. Mého manžela Tomíka a pro naše děti. A protože pokud jsem nechtěla volno, děkuju. No to je pravda, furt tady hrajeme někomu, kdo je v práci nebo kdo jde do práce. A ten, kdo má volno, tak to jsme ještě nezahráli. Takže pro všechny z vás, co máte, ať už dneska, anebo zítra volno. Thank you.
wird ein bisschen, wie es mir bricht.